Takže ahoj lidi, já jsem Jára, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska si tady společně zahrajeme, no ne zahrajeme, vlastně uděláme takový menší tutoriálek na to, jak si udělat intro, které třeba podobné jako jsem dal já na kanál, ale samo asi využívat nebudu, to se někdy třeba možná budu využívat, nevím. Takže tadyhle nahoru, no třeba na Google je tak nějak jedno, napíšeme panzoid.com. To nás hodí nás na Tidelands, tak jenom vypnu caps lock. A zde máme nějaké, zkáž to hodit takhle. A tady máte backgrounder, video editor a clip maker. A vy kliknete na clip maker. Zde dáte nový objekt. Nyní si budete muset najít nějaké to jakože intro. Třeba, já nestejně možná trošičku zpíším zvuky. Tak. A kliknete na něj. A klikneme na něj. Třeba to on to intro udělá. Takže to je to intro, tak nějak ho odskejte, prosím. Tak už jsem tady zpět, omlouvám se. A teď konst, si řeknete, dobře, tuto intro mám rád, nebo třeba, nevím, tohle to je to úplně vlastně pro, je nadleva, podle vás. Třeba tohle to chcete, můžete se různě podívat, prohlédat si intro, který chcete. Vždycky je to člověk taky spíš nalevo na začátek. Takže pokud se vám třeba tohle to třeba líbí, tak počkejte, já se to jenom natočím. Taky máte name napsáno, což to je to, co budete upravovat. Nyní klikněte na tohle tu krytli, což na ní je napsáno objects. A zde tady máte nějaké ty věci. A vy pojedete dolů, dokud nejdete se text. Tak třeba tohle to n je tohle n. A nyní pokud to kliknete, tak ho musíte na něco jiného přepsat. Což u nás to bude třeba, nevím, Jára, ať máš třeba stejně písmen, dokážeme si to i bez, ještě si to udělat nějaký jiný. No třeba Jaroslav, musíme udělat Jaroslav. Takže základem bude to slovo se rozdělit na slabiky. Ja je první slabika, ro je druhá slabika, sla, no je to ve. Třeba, no ono je tak nějak jenom, tak klidně Jarosla a B. Takže teď konc, už je to ono navyšen třeba to J. Obvykle doporučuji velký, ja. Tady, a teď třeba další ja. Ja. A teď konc, pojedete zase dál. Až tady je, že jo, N a M. Takže tady někde jsme překročili A, tady. Tak, a takže máme ja. A teď musím napsat zase ro. A řekl bych, že jsem přeskočil ještě to jedno a. Ne, zůstat. To jsem se překlikl. Počkejte. Text já. Tak pojedeme se dolů. A tady máme text a znova ro. Enter. Je to N a teď můžeme najít se to M. Jaro sla, sla. A poslední bude V. No záleží na tom, jak je to jako od sebe, když tak to možná pojede nebo ne. Hele, tak vypadá dobře. Vidíte. Ono tady třeba, když se to rozdělí, tak to má vidíte.
Jaroslav. Když jsem to krásně se složil. Tak teď konc. Si řekneme, dobře, mám nějaké to svoje intro, třeba tohle, může být úplně nějaký jiný. A řekneme si, asi jak ho ale uložím. Takže klikněte semhle na tuhle tu čárečku, což to je dovolnt. A zde máte dovolnt your video, mode a format. Ale vy dáte start video render. Nyní budete čekat, když se vám to narendruje a já vám to asi tak střihnu. Bude to přibližně takových 4 minuty. No, takový 4 minuty, takže tak vám to střihnu, takže za chvilku se uvidíme. Dobře, takže nyní se nám načetlo, dokončilo to renderování. A nyní tady máme dovolnt your video, anebo return to editing. Ale my klikneme na dovolnt your video, neboli stáhnout vaše video. Někdy z toho hodí na panzoid.com, kde děkujeme za využití panzoidu downloading i starting. Ale nyní tady máme tuto složku, což já tady tak pěkně to šoupnu. Vy teď vidíte část mojí plochy a nyní to sem nahodím a tohle to tak vypneme. Odejít. A nyní nám to dalo tady nám to video. A nyní já to asi, počkejte, já to tady trochu. Já to tady dám úplně také na cílu, jak už jenom vidíte. A teďka to se na to klikneme. Takže si tady můžete udělat nějaké své intro. Potom já už tady mám pár těch inter také. Štajdlám si to moje, které můžete znát už z YouTube. Potom na Adelky kanále máte také její intro, což to je štajdlám to. Tento video je takové, pokud to tak hodně bude to, tak se vás omlouvám, jestli to nikomu vadí. A tohle to bylo naše video, jak to tady všechno udělat. Takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte tam dát nějaký ten like, klidně odběr. Ale já se vám loučím a zatím ahoj!